Tak já vás zdravím lidi, jsem já Bleční Honza. Já mám rád jako telefony, prodávám iPhony, mám vlastně e-shop a na sítích učím lidi používat iPhona. Už jsi docela známý, jo? Máš víc jak 150 tisíc sledujících na Instagramu, že? Petr Mára třeba na Instagramu má mnohem méně než ty, jo? No to je jako psycho. Vždycky, když máš ten jakoby business model, tak ty ho přijímáš prostě ze zahraničí. A já jsem viděl svůj business model na Ukrajině, protože na Ukrajině... Já vím, že kluci vlastně s trendem, tě mají vyloženě jako na webu jako případovou studii, protože jsi ukázka jako toho, jak to může jít jako dobře, že? Já jsem šel na střední na telekomku a prostě jsem to na to vykašlal a jsem to. Já jsem to úplně uprdele prostě jako školu, víš. A když jsem prostě rozjížděl toho Jablečného Honzu, tak jsem byl v kanceláři prostě od 9 od rána do třeba 10 do večera. Hele, a ta spolupráce třeba s Applem, jako proběhlo už něco? Hezký den přátelé, vítám vás u dalšího dílu podcastu Hackni Business s Janem Měšťánkem. Děkuji za podporu na herohero.co/hackni-business, moc si toho vážím. A dnes tady mám hosta, který patří k nejznámějším prodejcům iPhoneů. Je to velmi úspěšný influencer, který má například na Instagramu více než 150 tisíc sledujících, které učí ve svých Reels využívat iPhone na 100%. A najdete ho pod nickem Jablečný Honza. Čau Honzo. Čus. Honzo, Jablečný Honza, to jde skvěle do uší. Jo. Vlastně mě to hned zaujalo a věřím, že hodně lidí to zaujme. Děkuju. Jablečný, je to takové české, jo. Jablečný závin, jo. Jablečná kuřálka, jablečný, já nevím, čem, nebo prostě tady tyhle věci, cerají jablečný protlak, jo, každý den ráno. Kdo to vymyslel? Jak no. Byl jsi to ty, nebo koho to napadlo? Já nebyl jsem to já, úplně upřímně jsem to nebyl já. vymyslel to můj kamarád, kterého nebudu jmenovat, protože se možná kvůli tomu dostal do problému. Ale on bude vědět, proč, určitě se na to podívá, takže to nebudu jmenovat. Každopádně... Já jsem se vlastně předtím jmenoval jinak na sítích, když ještě to jako nemělo nějaké jako dosahy a takhle, protože vlastně to děláme asi 2 roky a nějaký rok a čtvrt plus minus aktivně, nebo jakože nějak jako líp. Předtím jsem se jmenoval vlastně Honzovi iPhony. Honzovi iPhony. Ono to pak souvisí s něčím, jako k čemu se dostanu. S tím, že potom vlastně, když jsem jakoby přemýšlel trošku do budoucna, chtěl jsem se jako udělat... jako nějaký e-shop a takhle, tak potom vlastně slovo iPhony by mohlo být jako banováno vlastně přes Google, když bych si chtěl jako platit reklamu, tak jsem chtěl jako vymyslet něco jiného a prostě jsme jako přemýšleli a původně bylo jako, že v názvu, že mělo být jako Honza měl zůstat a mělo být ještě jako jablíčkář Honza vlastně a pak kamarád řekl, hele, tak pojď udělat jako Jablečný Honza, tak já jsem říkal, jak Honza je takový divný prostě, jo, ale víš, jak jako prostě Jablečný Honza, Vaječný Honza, víš co, takže prostě tak a jako nakonec jsme to dali, takže tak a nakonec se to chytlo. A pak mi jako lidi říkají, jo, že to je dobrý a tak. Ty si říkám, hej, tak jako, tak díky, kámo. Hele, a vnímáš to jako, že ten název má jako ten efekt, jako že to je jako důležitá věc, jako teď třeba s odstupem? Jo, no určitě, tak ty jsi to dobře pojmenoval, jo, protože Jablečný vlastně všichni ví, že jako Apple jabko, že jo, v Česku, takže je to takové jako počištěné a prostě Honza taky Honza je jako české pohlasové jméno, že, takže ono prostě se to nějak jako hezky spojilo a jako, že myslím si, že to je fajn, no, že to tak jako evokuje něco, jakoby v těch lidech. Ono se to jako možná přibližuje k tomu anglickému názvu, protože ono jako řada lidí neumí anglicky a když se řekl jako Apple, tak to brali, vlastně to vnímali jinak, než jakoby co se týče toho, co to vlastně jakoby znamená, že? Jo. A teď vlastně vidět, že to docela funguje v té češtině, že? Jablečný Honza, jo, jabko, jo, zajímavá. Jo, je to jako super, tak jako některé třeba, je tu jeden konkurenční e-shop, jako ten se tež jmenuje, jako nejmenuje se, jako, že jmenuje se jabko a taky mu to docela funguje, takže možná to dává smysl, jako to prostě takhle počeštit, protože ono, když já třeba jako si vytáhnu z Instagramu, že tak jako Instagram je taková moje main sociální síť vlastně, tak když si vytáhnu, jakoby do mě sleduje, tak mě sledují lidi
35, 30 až prostě 60 plus minus. Já jakoby mm-hmm. prostě necílím na tu, na ty mladší lidi, byť třeba to tak jako, že si to lidi myslí a přesně se zváří jako, jako ty, když... Mm-hmm. když jo, to já na to budu mít pak nějaké otázky, no. Yes. Takže, takže vlastně mám tady ty starší lidi a přesně jak jsi řekl, tak někdy jako nevšichni úplně umí anglicky, že jo. Mm-hmm. Takže asi, asi to jako na ně působí, no. Jako dobře, dobře to i jde tak nějak jako douší, dobře to zní. Je to takové jako atypické a zapamatovatelné. Jo? Jsi řekl náblečný Honza, plus ještě ty působíš tak pozitivně, směješ se, jo? že si tě okamžitě prostě s tím identifikuju. Že to takové jako, asi jako markeťáci, profi by k tomu řekli jakoby víc, nebo by to vysvětlili vlastně, proč to tak jako funguje, ale přijde mi, že to fakt jako funguje. No. Děkuju. No a ty už jsi docela známý, jo, jak jsem zmínil, máš více jak 150 tisíc, 154 tisíc sledujících na Instagramu, že? TikTok máš taky 100 tisíc, což jako není málo, jo? To vlastně Petr Mára třeba na Instagramu má mnohem méně než ty, jo. No to je jako psycho, že? to je docela číslo. Jako šli jsme se strašně ožrat, no, když jsem jako přichodil Petra Máru. jo. Úplně totálně, to bylo jako extrémní oslava, no. To bylo jako psycho. A tak samozřejmě on je známější, jakože než jo. já, že jo, prostě, jo. Ale, má jiné trošku jako zaměření a tak dále, ale prostě ty čísla tam jsou. A možná ještě jako zmíním, že to není jako nějakých koupených, jo, 150 tisíc, že to je funkční, jo, když se člověk podívá na ty tvé reels, ať už prostě, já nevím, dosah, lajky a všechny prostě reakce, tak to je prostě jako funkční věc, jo, to je jako, že to není nějaký jako výstřel těch videí, to máš, já nevím, 600 nebo? Jo, jo, teď jsme to, teďka bude 700, no, co jsme natočili. 700. No, jo. No a zajímá mě, jak se to projevuje venku, jo? Jestli tě lidi třeba poznávají, tak protože jako fakticky řekneme, že úplně jako dobře tě nevnímá celých těch 150, jo? Ale vlastně velká jakoby část, ano, takže musí tě poznávat lidi, ne? Jo, poznávají určitě, ti starší, tak jako, že starší prostě fakt jako 30 lidí plus, tak jako jdu někde, víš, jako v nákupaku nebo tak a... Uh-huh. A vidím to, no, prostě. Jo? Jakože i fotky nějaké, jakože někdo se stavuje. Hele jo, jakože dojdou, paradoxně spíš tím mladší se dojdou jako vyfotit. A ti starší jsou takový stylivější, víš, no prostě já nevím, prostě jakože ti lidi spíš jakože, já to jako poznám, jo, já si jdu třeba koupit jako kafe, jo, někde. A teďka se jim na to dívá, ne, to cítí, že? Yes. A co když se objednávám, víš, jako, tak oni se mi jako dívají ti lidi, jo. Teďka tak jako přemýšlí, že ty vole, hej, odkud já ho znám? A vlastně jako neví. A vlastně jako, oni jako neví, že to jsem já, víš, jo. Ale jenom víš, že prostě třeba jen viděli můj reel, nebo tak, jakože, takže jakoby poznávají mě, ale vlastně jakože nefotí se se mnou. Takže vnímáš to, jakože občas tě někdo jako takhle... Jo, no tak jasně, tak jdu si sednout třeba tady do doku, že nebo tak, a jako všichni se mi čumí, no. To je prostě... No víc si myslím, že to jabko jako je docela jako masovka, že? Cože lidi to zároveň zajímá. No a máš s tím spojené i nějaké negativum, třeba nějaké hejty nebo tak? Že ty působíš jako hodně tak jako pozitivně, jo, z těch sítí. Děkuju. Že mě jako nenapadá, možná nějaký androidák. Hele. Jak to je skupina, ne? Jo. Hele, víš co, ty hejty tam jako jsou nějaké, jo, ale já to jako neberu, prostě mi to jako je jedno, protože vlastně, já si říkám jako, že jeden právě, když vlastně jako by mě pomáhali kluci ze Strandem, jestli je to můžu zmínit, jo, jo, jako, jo. Jako super, takže shoutout kluci ze Strandem všichni, Ondra, Kuba, že jo, potom i Mára byl super, ten mi tam pomáhal, ten vlastně jako klučina, co mi jako pomáhal jako se scénářem a takhle. Mm-hmm. A ten mi právě řekl, že vlastně mám být rád za ty hate komentáře, protože mě to podpoří algoritmus. Jo. Jo, takže vlastně já to beru jako takhle a beru to tak jako profi. Jinak co se týče toho jakože pozitivního, že působím pozitivně a takhle, ale já se snažím jako jo, působit pozitivně, protože mně přijde, že na těch sítích jsou všichni takový jako, že mají to ego, takový jako nabustění, víš, nebo hodně je to teďka vidět, jako v poslední době. A málo kdo je takový, jako že těm lidem prostě předá nějakou jako energii, víš, pozitivní nebo něco takového, takže se snažím jako tady tím směrem, no a je vidět, že se to vyplácí prostě, no, že třeba řešil jsem to s Peťou Vojnarem, tady tohleto, a on vlastně říkal, hele, jakože,
mě třeba jako úplně nezajímá ten Apple, jako já si to kolikrát zkusím, ale jako že ani nemusím. A spíš si dívám na tebe, že jsi takový jako člověk, víš, že mi to jako udělá náladu a tak. Mm-hmm. Si říkám, hej, tak jako to není jako špatný, něco na tom asi bude, no. Takže tak, a promiň, jsme úplně odskočili. No, bavili jsme se vlastně o těch hejtech, jestli jo. Tam nějaké, jestli na tebe jo. Nějak, jako jestli je vnímáš, no. Jo, hele, tak jako venku mi asi nikdo nic neřekne, že jo. Jo, to lidi se bojí, že? Lidi tak se jako, bojí. Ale yes. Napsat jako mi. Napsat mi. A tak jo, tak možná takový já nevím, no, tak jako, že jsem jako tmavší, víš, a tak, třeba mi tam jako lidi píše. Jo, jakože takhle? No, jasně, anebo prostě, že jsem tlustej, hodně tlustý. To taky na takhle? To taky, pak je tam, fakt, jo? Jasně, pak je, no, tak to je hustý. pak je tam nějaký. To je hodně hustý. Yes. Jo, to čumím, to. No, pak jako na účest, jo, že pamatuju, jak datel, počkej, co tam psal, datel v objemu, nebo něco takového tam psal. Tak to se zase třeba zaspali, víš, že co já to jako prdět. Yes, takže vždycky si to spíš třeba vyfotím a pošlu to kámošovi, víš, se bavíme se a tím, víš, co jako událo. Tak se hele, já jsem ještě projížděl internet, protože jsem samozřejmě hledal nějaké jako info o tobě a bych se nabriefoval a vlastně jsem o tobě moc toho vlastně nenašel. No, tak mě zajímá, jestli si chráníš soukromí, nebo tě třeba kromě, že to využíváš třeba jenom pro práci a moc tě to jako nezajímá, že je spíš ten normální jako život fyzicky, jak to máš? Nebo no. Jsi někde, jsem tě nenašel? Pod jiným třeba? Nejsem. Hele, mám jako soukromý Instagram, na kterém mám asi 300 sledujících, jako takový, jako ti lidi ze střední a ze základní prostě a takhle. Takže tak, a jinak jako nemám, no, protože nechci úplně se nějak jako víš, jakože ukazovat a tak. Jako, my jsme to řešili, jo, tady tohleto, já jsem to řešil vlastně s klukama ze Strandem, jsou jako nějaké reálné prostě statistiky na to, že když máš jako pracovní profil a sdílíš tam prostě svoje, chápeš, svůj život, no, takže ten profil je prostě do háje, jako jo. Mm-hmm. Že prostě pokud máš ten pracovní profil a lidi mě sledují z toho důvodu, že 80% protože triky, 20% protože mám levný iPhony, tak prostě já tam nemůžu dávat jako nějak ten svůj život, ono, ti lidi mě třeba přestali sledovat, nebo by je to přestalo zajímat, jo, a teda, takže spíš dělám tady jakoby tohle a soukromí si asi jako chráním, no, myslím si, že to je důležité, jako víš, že... Ale to je jako zajímavé, víš, jako, protože ty seš, máš jako hodně sledujících, že, takhle, a dokážeš to takhle udržet vlastně je to ego nějak, jo? Takže je to trošku ego, jo, jasně, jako lidi, víš co, jako, že čím seš jako víc vidět, tak mají influenceri různě jako potřebu radit jako ve všem možném, že? Vystovat všechno jako možné, jo, ono do určité míry je to i jako ego, jo, jako chápu, někdo to dělá jako pracovně a míchá ten obsah, že se tam hodí, jakože, protože ti fanoušci se trošku zajímají i o toho člověka, že? Je to dobrý point tady tohleto, protože když třeba jsem to řešil s jednou jakože kamarádkou, která taky má docela dost sledujících, tak tam vlastně říkala, že bych jako měl třeba sdílet ten život, protože někteří ti lidi jako je zajímá, co já třeba dělám, jako a takže jako nevím, hrozně rád bych to jako Máš to ještě jako nedořešené nějak. Jo, mám to nedořešené v sobě ještě, víš, jakože jestli jako můžu vlastně, anebo jako nemůžu. Já vždycky, co jsou jako rady od kluku ze Strandem, tak já to beru jako svaté, jo, takže prostě, když oni mi to řeknou a řeknou mi prostě, hele, tak bude to jako úspěšný, tak může to bude úspěšný a že prostě to budu jako dělat, jo, zase na druhou stranu třeba, nevím, nebylo by špatné, jo, já nevím, tam hodit, víš, jak jsem na dovči nebo něco, no, tak jako proč ne, no, tak teďka vlastně já se už k tomu se dostanu. Jasné. Co budem dělat. Hele, ono, mě třeba, ale o tom se právě, jako je fajn, že se o tom můžeme dneska pobavit, mě prostě, jako když tě vidím na těch sítích, tak mě zajímáš, protože, a především z toho důvodu, protože je strašně málo lidí, co na první dobrou vyzařují něco pozitivního. No, to je svým způsobem, si myslím, že dar, že se to nedá úplně jakoby nahrát, jo? Že ten člověk něco jakoby má v sobě nějakou energii a to je strašně fajn. Jo? A vlastně tě zajímá, co ten člověk jak žije, že je takhle jako v pohodě. Jo? Nebo že tohle vyzařuje, jo? Protože svět není jako jenom skvělý a jenom špatný, vlastně i pozitivní člověk řeší jako sračky, jak se říká občas, ale vyzařuješ prostě v jádru něco, co je zajímavé.
Okay. Že, takže, takže myslím si, že nejenom mě to zajímá, ale některé věci si myslím, že dneska projedeme. Hele, jsi hodně známý, ale neznají tě všichni. Republika má několik milionů, že jo? Tak jak by ses představil lidem, co tě úplně v krátkosti, co děláš, co tě v životě jako neviděli, neslyšeli? A... Tak jo, tak já vás zdravím lidi, jsem je Bleční Honza, to jsme tady říkali. Já mám rád jako telefony, prostě od mala, kdy už jakože jsem byl malej a prostě jsem chodil do Vodafonu si kupovat, nebo kupovat, brát takový ten časopis, starší pamatuju, jmenuje se to Chili Chili, se to jmenovalo, tam byly telefony, vždycky tam bylo o nich něco napsané a tak, takže jsem se díval a porovnával jsem si a tak, takže mám jakoby to rád, mám proto takovou tu jako tu vášeň vlastně, jakoby tu vnitřní, no a dokázal jsem ji vlastně spojit jako s nějakým jako, s nějakýma sockama, a nějak jako potom následně jako s biznisem, takže dělám to vlastně, že na sítích učím lidi používat iPhone, to znamená, že denně tam sdílím nějaké 1 až 2 videa, teďka ne, máme trošku pauzu, protože se nějak dáváme jako dohromady, děláme jako restrukturalizaci, děláme jako těch sítí toho obsahu, toho, co budeme dělat a takhle. A takže vlastně sdílím jakoby pro lidi nějaké návody, typy, triky, učím je i ty iPhony používat. No a samozřejmě na to vlastně navazuje můj biznis, který je vlastně ten, že prodávám iPhony. Mám vlastně e-shop z iPhony, do sice to koupit iPhone, tak je blecnihonza.cz. Jestli můžu tady teda... Určitě, můžeš úplně naplno to, budeme opakovat. Yes, ok. takže vlastně dělám tady tohleto, no a jakoby mám rád iPhony, no, takže vlastně můj život se kolem nich jako točí, nebo takhle, já jsem jako vždycky měl rád ty telefony a spíš jakoby jsem šel šel jsem tím směrem toho Apple, protože mi to prostě jako dává z těch telefonů nejvyšší smysl, je to prostě jako nějakým způsobem jako dokonalé, je to prostě dobře jako uchopitelné a je to prostě zajímavý content pro ty lidi, má to masa, to znamená, že na tu masu to dobře působí a potom mám ty sledující a takhle, ty prodeje a tak. Super. Hele, o všem se pobavíme, já jsem tak jako v krátkosti, ať tě lidi yes. jako zaznamenají, co to vlastně je, co to děláš, proč jsi tak jako šikovný a tak okay. se ti daří vlastně. Jsi z Ostravy, já jsem nevěděl, jsem byl vlastně úplně překvapený, že jsi z Ostravy, že jsme se tak jako čeknuli tady, že? To je jako je zvláštní, že vidíš jako na sítích jako lidi a teď vlastně ani nevíš, že jsou někde jako kousek, že? Tak dívej, jako dívej se, jo, můj taťka je z Čech, ale fakt jako ryze z Čech, takže on mluví takovou tou češtinou, jo. Já jsem byl v Praze, takže já jsem tu chytil trošku, plus to mám od taťky, takže já úplně nemluvím tak, jak jako ostravský jako, jo, že to prostě lidi slyší, takže oni si všichni myslí, že jsem z Prahy, protože víš jak, influencer rovná se Praha, Praha, takže tak, ne no, takže jsem ova, no. Jo, super, ale a kolik tě ještě let třeba? 27 mi bude 7. července, takže kdo mi chce popřát, jestli to vyjde, tak mi můžete popřát. 7. července, výborně. Neděli, no. To je dobrý. Jo. Svobodný, ženatý, ve vztahu. Hele, jako jsem ve vztahu, no, mám přítelkyni už 8 let vlastně, jsme spolu dlouho, už takové jako na svatbu. Máme někdy nějaké spory, že jo, a tak, prostě klasika, ale jako milujeme se, no, jakože, jako duší, no, takže. Ale koníčky fajn. Ještě, jestli můžeme v krátkosti a půjdeme dál, jestli má něco, kromě teda těch iPhoneů. Jo, ok, chodím do fitka docela dost, jsem teďka začal vlastně minulý leden celkem jako pravidelně chodit. Takže chodím do fitka, chodím běhat, jsem teď začal běhat asi tak 2 měsíce zpátky, takže se snažím běhat a minulé září jsem začal boxovat, objevil jsem v sobě takový talent docela, což jako nechápu, prostě jak se to tam vzalo, ale je to jako super, takže jde mi box, docela baví mě a myslím si, že jako jsem v tom trošku už jako docela jako dobrý. Mám super trenérku, zdravím Esterku, to je úplně super baba, co mě učí boxovat. Takže dělám box a plus prostě jako podnikám, no, ono když jako, já bych řekl, že můj koníček je moje práce, no, to je prostě, já jsem takový workaholik a jako baví mě všechno jakoby kolem toho procesu, prostě jako ten nákup těch telefonů prostě, to jak jako tvoříš ten brand, to, co k těm telefonům prostě dávám a tedy, takže
takže mě baví jako tvořit tady tahle ta kreativní činnost, co se týče toho brandu. Mm-hmm. A to je můj asi největší koníček. No. Já, super. Což jako super, ale zároveň je to hrozné. Jo, až co, tak jako je řadu, já myslím, že je větší masa lidí, které ta práce vlastně jako nebaví, že chodí pracovat pro to, aby pracovali. Mm. Přitom práce je dost jako podstatná část vlastně našeho života, že? Když to spočítáš za den, kolik lidí pracuje, kdyby pracovali jenom 8 třeba hodin, tak je to vlastně jako skoro jako třetina jako toho dne, že já jsou to šílené hodiny a dny za ten život, že? Pokud se prudíš jakoby třetinu života, anebo jako máš radost a žiješ, tak jako je to rozdíl, že? Je to tak. No. Ale ty si, pojďme to trošku posunout jako zpátky, ty jsi zmínil vlastně nějak to dětství, že tě bavily ty telefony, protože jsme podcast Hackni Business a snažím se tady vlastně i nějak jakoby identifikovat, kde vznikly vlastně ty pohnutky k tomu třeba podnikat, jo, protože často v tom dětství tam něco jako je, jo, no samozřejmě, když jsi dítě, tak to většinou jako nevíš, jo, nebo někdo, jo, chce být už podnikatel jako dítě, jo, ale pak zpětně tam zjistíš vlastně, že jako něco tam bylo, jo, a že tě to tak jako pnulo, až vytrysklo a nakonec jako to tam jako je. Tak jaké jsi měl dětství, nebo jak jsi to měl v dětství, bylo tam něco třeba, co bys takhle si řekl teď jako, jo, já vlastně už jako dítě, už jsem ty telefony a to už bylo jasné. Jako. ale fakt, jo, to je prostě jako psycho. Já jsem to tak fakt měl, protože hele, jako víc momentů tam je, jo. Já si myslím, jako, že hlavně bylo to, že vlastně moje oba dva rodiče prostě podnikali. Jako, jo. Aha, to je zajímavé. No. Moje mamka vlastně dělala pro pejsky, vlastně chovatelské potřeby, mm-hmm. jo, to znamená, že na to měla firmu a teďka prostě taky podnikal, mm-hmm. jo, dělal prostě v textilu, takže oba dva prostě nějak podnikali a já, když jsi dítě a máš rodiče jako co podnikají, tak vidíš, že oni držou prostě a přejímáš ten jako, vnímáš to, nasáváš to, jako vidíš to, mm-hmm. jo, že existuje prostě nějaké, já nevím, jako nějaké daně, jo, prostě, jo. Že existuje nějaká sezóna, já vím třeba, že mamka prostě tak tady vždycky měla léto, jsme vůbec nic nedělali, jako jsme prostě chodili na koupáky, ona měla úplně mrtvolu, jako jo, vždycky Vánoce, tak vydělala prachy, jo, protože jsme z toho prostě žili a tak, takže i jako dítě vidíš. To sezónost si vnímal už jako dítě. Jasně, no to je jako dobrý, jako, že jsem to prostě jako viděl, tady tohleto. No a co se týče toho, těch telefonů, tak já si třeba pamatuju, že se zdravím spolužáky, jestli se na to dívají, jo, dva takové, co vlastně mi to řekli teďka nedávno, mi to připomněli. Aha. Víš, jak vždycky děcka, že jo, jdeš na tu školu v přírodě prostě a dostaneš ty 200-300 od mámy, že jo, od taty prostě, jo. A oni si šli koupit vždycky, já nevím, cigá, víš co, prostě, nebo sladkosti, jo, vlastně. A já jsem šel a koupil jsem si prostě časopis o telefonech, jo. takže prostě jsem udělal tady takové věci, no. A pamatuju si, co jsi jako říkal od toho dětství. Hele, tak já vždycky jako, že jsem měl nějaký telefon, našetřil jsem si třeba, já nevím, víš, jak babička ti dala prostě z Vánoc, z narozenin, jo, tady to nás ty věci, tak jsem prostě našetřil peníze. Šel jsem do zastavárny, že jo, tam jsem ten telefon prodal, doplatil jsem si a vzal jsem si nový. Jako, já měl jsem prostě lepší, víš, jako, takže jsem to takhle... Přesně zlepšoval. Jo, třeba víš, jak prostě bylo mi, že třeba 12, jo, takhle. A můžu říct takovou jednu docela funny story, protože moje mamka byla taková hrozně jako podnikavý člověk, jako, a... vždycky prostě byla nějaká jako akce nebo nějaká prostě něco, nějaká soutěž, tak ona se do toho prostě zapojila, jo. Byla nějaká akce prostě s T-Mobilem, já nevím, prostě si poslal nějaké SMSky, dostal si telefon, jo, něco takového. Ona to nějak pak napsala na sousedy, jo, takové prostě různě, pardon, ona to prostě napsala na sousedy, jo, tohle blbosti, a jenom jsme měli doma třeba, já nevím, 40 telefonů, jako takových prostě, víš, takových těch tlačítků, jo, prostě, nevím, co stalo, litr prostě, jo, telefonu, jo, nevím, jo. Ne, já nevím, prostě, kde se to ve mně vzalo, já jsem šel a řekl jsem, mami, já to prodám, ty telefony, prostě, jako, ona, že jo, tak jo, tak jsem si vzal třeba 3, prostě, ne? A jakože šel jsem, a já nevím, třeba, víš, jak do obchodu, jo, jsem šel prostě
nějakého taková to večerka, jsem že a tam jsem to prodal prostě Borsovi. A že chcete telefon, a on jo, tak jo, tak jsem ho prostě jako prodal, víš, tohle jako ukecal jsem ho blbosti a tak. No a tak já nevím, třeba 5 jsem jich prostě prodal, tak jako někde po sídlišti prostě a takové to, no. Takže jsem... Takže jsi chytal ten jako prodejní vlastně, ten obchod, už vlastně od dětství. Ale to je strašně jako zajímavé, protože máš samozřejmě jsou školy, že? A pak je prostě nějaký život, že? A pak ještě jako rodina, jo? Protože rodina, lidi hodně dávají jako na školu, jo? Že hodí prostě dětka do školy, tam je to naučte, ale hodně to dítě vlastně chytá v té rodině. A když ty to takhle jako můžeš nabrat vlastně nějaké ty podnikatelské věci, tak mi to přijde hodně zajímavé. A že jsi jako už jako prodával i, jo, vnímal si sezónnost, jo, prostě daně, všechny tady tyhle věci, to normálně děcko jako nezajímá vlastně, že? Ale když tam žiješ, tak to vidíš, jo, prostě. Tyjo, to je zajímavé. No a kdy jsi měl první telefon vlastně? Měl? No, když vzpomínáš v první třídě. V první třídě? Jo, v šesti. Jsem měl Nokia 3310. S vyměnitelným krytem, měl jsem se ani barevný kryt. A byla to bomba, tyjo. Tyjo, dobrý. No a takže rodiče podnikali, no to jsem se právě chtěl zeptat, jestli z podnikatelské rodiny a jestli tam byl ten podnikatelský jako mindset, no. Takže zjevně byl. Co škola? Jak jsi vnímal školu, třeba základku? No? To mě teď zajímá, protože zase, jak jsem už řekl, jo, škola někdo vnímá, že je strašně jako důležitá, někdo zase jako, že není vůbec jako důležitá, někdo to má nějak jako by to, nějak jak si máš vzpomínku na školu. Ale jakoby kdo mě zná, tak ví, že prostě jsem to úplně jako neřešil, tady tohleto, protože já jsem jako vždycky nějak vnitřně cítil, že mě tam jako nic moc úplně nenaučí, jako já tedy tím bych nechtěl jako odradit prostě nějaké jako mladé lidi od toho, aby chodili do školy, jo, a jako takhle. Ale já to tak mám prostě, že mě to jako nic úplně extrémně jako nedalo. Jediné, co mě to dalo, tak mě to dalo to, že jak se mám jako bavit s lidma, jak mám jako vycházet s lidmi, nějaké jako ty mezilidské vztahy, jak máš jako prostě v té třídě a jakoby jak se mezi těma lidma a tak to jako beru, že to je jako fajn. Pak si myslím, že ta škola ti má dát jako nějaký ten řád do toho života, jo, takže prostě tady ten z ty věci ti to má dát a je to dobře, jo, že ti to jako, že ti to má dát, ale pro mě to prostě nebylo. Mm-hmm. Takže. Rozumím, ale to zase jako nejsou malé věci, jako co jsi zmínil, jo. Já si myslím, že tohle jako je role školy, nějaký vytvořit ten sociální kontakt, interakce, protože díky tomu pak jako funguješ v životě nebo ne, že? Umíš komunikovat nebo nějak jako funkčně. Nějaký řád taky, jako to je vlastně, jestli ta škola dá jako řád, tak je to jako za mě už jako hodně. A pak jsou nějaké jako informace, že? Ale to je jako sporné, jako jak ty informace do sebe dopravovat, že? Jo, máš pravdu, protože když prostě si vezmeš iPhone a napíšeš tam, kdo byl prostě, já nevím, kdy, jak, jako, nevím, jaké prostě, kdy byl postaven Národní muzeum, tak je to vyplivné za 0,000, takže si myslím, že ti lidi se to jako ani nemají prostě dneska učit a spíš bych je třeba učil. Já nevím, no, tak jako nějaké takové ty důležité věci, jo, jak si vyplnit prostě daňové přiznání a takové věci, jo, co se nás prostě jako naučili, jo. Hele, já jsem měl tu výhodu, že já jsem chodil na Waldorfskou školu vlastně, já nevím, jestli prostě ti, co víte, nevíte, Waldorfská škola, tak to je vlastně německá škola, která vlastně spíš je taková jako, my jsme třeba do 8. třídy jsme neměli známky, jo, my jsme měli prostě jako slovní ohodnocení vlastně, a je to spíš takové hodně jakoby na, ne že umělecká, ale jako takové hodně prostě rozvine to v tobě jako kreativní. Tu kreativitu, jako jo, si myslím, ne ve všech samozřejmě, prostě ve mně to rozvinulo, takže díky bohu, ale rozvine to v tobě něco, takže je to jako fajn, on je to hodně populární právě, myslím, že v Německu. Je to jako po celé Evropě a v některých těch školách vlastně je to dělané tak, že ty jdeš jakoby na tu školu, na tu základku a už potom hnedka víš, že jdeš jakoby na tu střední. Jo? To znamená, že oni tam vůbec nemají ty známky, jo? A oni je nemají až jakoby do maturity, ty známky.
Je to jako, to je soukromá, ne? Jakože, nebo... Hej, jakože nebyla to úplně soukromá, jakože by to třeba stalo 20 000 ročně, já nebo tam nějaký prostě... A něco se platilo asi, ne? Něco se platilo, ale jako nemoc, prostě já nevím, jestli třeba 2000 ročně, něco takového, jako, nic jako šíleného, nebo tak. A bylo to takové jako hodně jako rodinné, víš, prostě ta výchova, no, co jsme tam měli, tak hodně výtvarky, že jak zpívání, flétna, tady tyhle ty prostě věci, prostě takové ty rozvojová, no, takže. Já se nechal to něco, ty flétny a tak v tobě? Jak se to projevilo? Jako tou kreativitou třeba v jiném slova smyslu, nebo? Nevím, já si myslím, že oni jako ví asi, co dělají a asi jakoby v tobě něco svou dobu jako formujou, jo? Že to je prostě něco jako takového, no, že třeba jsem se bavil s dětskama z jiné školy a já vím, jako když máš třeba dějepis a tady ty věci, mě to docela jako baví, jo. Tak jsme to měli nějak jako až prostě na poslední chvíli, jo. Já vím, že třeba oni probrali ten dějepis třeba do čtvrté třídy, my jsme prostě měli až jako do devítky, jo, takže všechno je tam jakoby víc jako vysvětleno, tak aby se třeba z toho jako poučil a tak. No. Takže víc jakoby v kontextech zasazené do nějakých souvislostí a ne to nahostit prostě za půl roku. Tak, ale tak, tak, prostě... tak, tak. Aby to rozbíjelo tu individualitu toho člověka. Tak to je zajímavé. Jo. To je dobré. Když budu mít dítě, tak určitě hodně na tuhle trošku. No, jako mám dcery taky vlastně na soukromé, je to jako jiná škola, ale taky je to tak jako kreativně hozené a dává mi to právě smysl, jakože ty děti úplně jako netlačí do nějakých informací, ale dát jim prostor nějak a interagovat, sociální kontakt, učit se spolupracovat třeba nějak a tak. Jo, jo. No a to na to navazovala teda nějaká střední nebo něco takového, jakože přímo? Nebo? Hej, ne, víš co, já jsem šel na střední na IT, na telekomku a prostě jsem se na to vykašlal, nedělal jsem to. A vlastně jsem, nevím, prostě jsem to nějak cítil. A já jsem mají v té době jako hodně hulil a tak, jako že řeknu to tady prostě, jako, že jsem takový, byl jsem takový vek, měl jsem to úplně uprdele prostě nějakou školu, víš, a tak, jakože, co tam mi tady bude říkat učitelka, jako a tak. A někteří ti učitelé tam ani nebyli dobří, jako víš, takový jako nasraní a tak. Já jsem pak někde, s někým jsem se o tom bavil a on vlastně říkal, že ve Finsku máš jako systém, že ti učitelé dva roky učí a pak jdou rok na dovolenou vlastně, na roční dovolenou, jako musí na dovolenou, že oni ti Finové prostě nějak jako spočítali, když ten učitel je tam prostě díl třeba než 5 let, takže totálně vyhoří jako jo. A to právě na to školu jako bylo, jo, jako nechci nějak hanit, jako byli tam samozřejmě jako dobrý učitelé, jo, takže někteří byli dobrý, ale prostě někteří byli dobrý nebyli. Takže, tak to asi dá, tak nějak všeobecně známo, no, jakože... Že to je, se říká, že to je diagnostika jako učitelka, když 20 let učí, tak je vlastně úplně vyřízená. Já se nedivím, jako tyhle ty děcka dneska, jako to je strašné. Jako, co mě píšou děcka, jako že bych je učil, tak to nevím, jako, co bych dělal. Jako. No a když jsi na to vykašlal, jako za jak dlouho vlastně? Ale v 18. jsem jel do Prahy, že jako velký život, Praha a to dá, že budu jako, víš, že tam jako na mě čekají a tak, jsem vlastně jako vůbec. Čekali, jo? Čekali, no, ale jako čekali, jo. Takže zajímavé, dostal jsem se vlastně do jednoho obchodu s telefony, taky, protože prostě jsem to jako chtěl dělat, tady tohleto. Takže byl tam vlastně takový jeden majitel toho obchodu, který jako by mi něco viděl, tak jak možná to lidi vidí na těch sítích, nebo já nevím, jako jo. Takže mi něco viděl a řekl, hele jo, tak ty tady prostě pojď jako pracovat ke mně, takže jsem vlastně pracoval jako v Praze v obchodním centru v obchodě. Prodával jsem tam lidem kryty, lepil jsem tam sklá, víš co, drtil jsem je tam, až si koupí prostě telefon a takhle, takže... prostě tvrdý prodej. Yes, docela mi to bavilo, když jsem jako prdel. No a pak nějak jako viděl, že úplně mám tu knowledge ohledně těch telefonů a tak, tak mě vlastně poslal jakoby k ním, protože to byla jako síť prodejen, tak do takové jako hlavní prodejny, naučit se servis dělat. Jo, takže jsem se vlastně naučil dělat servis, opravovat vlastně telefony komplet, což mi prostě pomáhá do teďka, že prostě když se telefon rozbije, tak ho posíláme do servisu, ale tak když je to nějaká jako drobná oprava, nebo nějaká baterka nebo něco, tak to zvládnu vyměnit, že to je jako v pohodě. A prostě když lidi přijdou a mám tady rozbitý displej, tak já to, jako, už to primárně jako nedělám prostě, protože už jsem z toho taky vyhořel, jo, dělám to
už jako 18, je mi 27, 9 let, jako já mám servis, takže taky já už to mám jako já už jako nechci nic dělat prava, pane bože, ne, prostě. Telefon nechci vidět. Ne, nechci mě šroubová, když zbyla jsem z toho kufr, ty moje prostě jako všechno, šroubky, víš co, malý, ne, prostě jako. Takže to nechci dělat, tohleto. A takže tam jsem nějakou dobu byl, pak jsem šel do T-Mobile pracovat. Normálně prodejce jsem dělal, sekal jsem tam ty smlouvy, víš co, prostě lidi tarify, že internety, blbosti, no, to je dobrý, v Praze, a pak jsem se vrátil tady do Ostravy kvůli mojí přítelkyně, současné přítelkyně, tě zdravím tady tímhletím. A to jste byli ještě jakoby spolu? Jo, my jsme měli vztah na dálku, vlastně, takový, a pak... Pak jsem se k ní jakoby nějak prostě jsem se nastěhoval do Ostravy, začal jsem pracovat v Ostravě a tak, no, takže jsem vlastně začal pracovat tady v obchodě jednom taky s telefony vlastně, takže taky jsem prodával iPhony, ale to už byl už jako obchod specializovaný vlastně přímo na iPhony. No a tam jsem prostě nějak jako vydržel s tím, že pak s tím majitelem jsme se nějak jako domluvili, že prostě jsem se jako staral o ty telefony na prodejně, měl jsem z toho nějakou provizi, víš, a takhle, jako, že už to bylo takový, jako, takový partnership jako mezi náma, že už jsem nebyl prostě ten obyčejný jako prodejce, ale vlastně to, no a tam měl jsem se hrozně moc naučil, vlastně jak má jako fungovat ten prodej, ten obchod, jo, nějaké ty prostě věci, jak to nakoupit, jakoby a teda, což jsem mu samozřejmě vděčný, takže jestli se díváš, tak děkuju. A pak prostě jsme se nějak jako rozešli, a šel jsem si to dělat sám. Takže jsem prodával telefony na Bazoši, což je super, mimochodem, úplně jako bomba business, protože jenom napíšeš inzerát, úplně zdarma reklama, a jdi tam prostě vole samý chodí, vole ti jako a tak, takže úplně super. Bazoš Marketplace a tak. No a... Takže pro takový jako začátek se dá říct, když člověk chce s tímhle, tak to je dobrý start, jo? Jo, určitě. Takže vlastně takhle, no a začal jsem si dělat vlastně Instagram, kde jsem jakoby fotil recenze od těch lidí z toho Bazoši, a přitom ti tam můžu napsat recenzi, jo, nebo prostě jakože já jsem si nějaký základní, když úplně se lidi proskrolilo úplně až nakonec z mojeho Instagramu, tak tam jsou nějaké jako fotky, co jsme fotili, já nevím, že jsem měl bílou krabičku, na to jsem udělal nálepku, to bylo ještě Honzovi iPhony, jo, tak prostě byla nálepka, vypadalo to brandově, jo, tak wow, víš, jak lidi na Bazoši vidí nějaký brand, teď Honza tohle, jo, tak bude rádi, že jo, dával jsem na to záruku a teda dával jsem tomu nějaké příslušenství a tak. No a potom jsem tam dával ty do storíčka vlastně ty věci, jakoby ty recenze, pak i tam bylo třeba 100, víš, jak těch recenzí, jo, tak ti lidi na tom Bazoši prostě, když jsem se odkázal ten Instagram, tak oni se na to podívali, viděli, hele, tak to je dobrý týpek, prostě tady má 100 recenzí, prostě, tak to od něho koupíme, protože to nebude prostě, že někde pošleš peníze a někdo ti jen pošle cihlu nebo něco, prostě jako brambory, nebo já prostě ti lidi, že nebo nepošlou nic, jo. No, takže vlastně jsem dělal tady tohle, no a pak nějak jako jsem měl jako kancel, to byl takový první, kde za mnou ti lidi chodili. Já nevím prostě, jak se mi to jako v hlavě uto, ale já, když jsem jakože měl třeba 15, tak já jsem točil jako videa na, víš, jak jsem dal taková hra Metin 2, jo, tak já jsem točil z Metu jenom prostě videa. A jakože jsem říkal, hele, tak já prostě tady nikdo jako netočí nic ohledně iPhoneu, jenom prostě Petr Mára v podstatě. Tak pojďme něco zkusit, jakoby, natočit, tak jsem nejdřív jako dělal TikTok, hlavně, vlastně, protože to byla taková síť, která byla v té době jako na rozmachu, jo, nebo já nevím jak, takže vlastně jsem dělal ten TikTok, no a tam se mi chytlo jedno video s vodou, vlastně, jak tam házím takhle telefon do vody, jakoby iPhone, nevím, prostě asi, asi to jako lidi bralo, no a to mělo třeba, já nevím, jako, kolik, za týden to měl třeba 500 tisíc zhlédnutí, jo. Tak jsem si říkal, hej, tak to jako není úplně špatný, jako 500 tisíc, tak OK. Tak jsem to nějak jako zkoušel ty videa dělat, ale prostě nebylo to profesionální, jo, ten střih nebyl prostě jakože takový, nevěděli jsme. Já jenom poprosím, neťukat do toho úplně, okay, do mikrofonu. OK, pardon, se, OK, OK. Úplně v pohodě. Takže jsme, jsme vlastně jako nevěděli úplně jak na to. No a někdy vlastně v lednu,
jsem se nějak jako dozvěděl o tom Strandem vlastně, takže jsem spamoval Ondru každý den, a teda jako tyhle se byl takže spolupracovat už konečně. Hele, já to ještě, promiň, že ti do toho skáču, to ještě na chvilku stoupnu, že to je samozřejmě ten zlom, úplně to mega jakoby tvůj jako brutální jako start, ale je vidět, že jsi k tomu nějak jakoby postupoval, jo, že to nebyla nějaká jakoby náhoda, že by tě prostě blesk z čistého jakoby nebe. A zaujalo mě, že ta kvalita, víš, jako že se snažil prostě, aby to, nebo aspoň z toho mám ten pocit, i na tom bazoši, aby to z tomu dával nějakou přidanou hodnotu, jo, aby ta recenze byla jako dobrá, víš, jako, že jsi nechtěl ten prodat jakože rychle, ale že tam byl ten jako faktor toho, udělat to dobře. Měl jsi to tak jako nastavené od začátku? Jo, určitě, já jsem to chtěl dělat dobře, protože prostě když vím, že když něco jako děláš dobře a poctivě, takže se dostaví ten úspěch. No. Protože jsou jako různé varianty, že? Lidi jsou dost často jako flink, nejsou úplně jako detailisti a na tohle třeba úplně nemyslí. A ještě mě zaujalo, že jsi vlastně u všech prakticky, kde jsi byl, ať už to byla škola, nebo jsi s někým spolupracoval, zmínil jakože, nebo cítím takový jako vděk nebo něco takového, jako že jsi tam byl, že jsi tam něco se naučil. Jo? Tak to tak je. Že je zajímavé, no. Jo, tak on zašel do světa, víš, jak to bylo. On zašel do světa, ale to je dobrý. On zašel do světa a sbíral ty zkušenosti. A ještě víš, co mě zajímá, jak jsi vlastně usekl tu školu nějak, jestli jsi v sobě, jako, že samozřejmě člověk si žije nějaký jako free režim, potřebuje si trošku nějak adaptovat, jestli jsi držel, že jsi řekl, že jsi pak začal pracovat, jo, hned, nebo nějak, prostě někdy. Jestli jsi udržel asi ten režim, jo? Jak jsi říkal, že ve škole člověka jako naučí to prostě ráno vstát a tak, nebo jsi měl nějaké třeba i období, kdy jsi jako neřešil a tak. Mm-hmm. Jo, hele, vždycky, když jsem to měl jako, když jsem cítil, jak to má Jarda Jagr, jakoby, jo? Víš, jako, že prostě já to dělám hodně jako pocitové, já jsem takový emoční člověk, jako, a že když prostě cítím, že mám zabrat, tak zaberu. A když jako cítím, že nemusím zabrat, tak jako jsem takový jako volný. Jako. To znamená, že třeba když jsem prostě rozjížděl toho Jablečného Honzu, tak jsem byl v kanceláři prostě od 9 od rána do třeba 10 do večera. Jako, jo? Nebo třeba do 8 do večera. Jo? Prostě každý den, i třeba jako soboty, neděle, prostě byl jsem tam furt, fotil jsem, pracoval jsem, prostě vymýšlel jsem, přemýšlel jsem nad tím jako atd. Jo. A teďka prostě, jak už se to rozjelo atd., tak je to takové, že jsem takový free, jako že snažím se prostě, jakože na tom makat a všechno, ale prostě neberu to zase tak jakože extrémně. No a teďka právě zase začíná ta etapa něčeho dalšího, což ještě rozeberu, kdy prostě zase bude potřeba, abych jako v práci jo, a 10 hodin denně. Já jsem měl dojem, že prodej jako telefonu, že to už snad jako ani nemůže fungovat, že to vlastně tam byl nějaký pík a nevím, před x jako lety. Věřil jsi tomu, že tohle je jakoby cesta? Potom teda jsem začal nějak jakoby přemýšlet nad tím rebrandem, takže vlastně jsem se jakoby bavil s tím Ondrou, že teda uděláme ty sítě a to je najednou prostě boom, jo, jak za 2 měsíce prostě 30 tisíc sledujících však. Pojď říct, jak to bylo těsně před tím zlomem, jo, jestli už e-shop třeba existoval nebo jestli existoval Instagram. A co se vlastně jakoby událo? Mám spolupráci s člověkem, který mi bude pomáhat jakoby lidi edukovat v nějakém jako mentálním zdraví, protože my jak čumíme furt do toho telefonu, tak už jsme z toho úplně zdegenerovaní. A jak jsi rychlý v prodeji? Řešíš to nějak? Jako jak rychle to ručíš a takhle? My třeba máme i objednávku, že přijde 17.50, oni zabalí a prostě 8 hodin na depo do 19. A jakože přijdou prostě normálně následující den. Jo.